Jan Hruška, technický ředitel firmy O2 a naše dnešní téma DDoS útoky. Pojďme rovnou skočit do nějakých konkrétních čísel. Máte třeba právě za vaši firmu nějaká čísla, kolik těch DDoS útoků vlastně v Česku třeba za měsíc nebo za rok proběhne a jaké jsou trendy, jestli jich čím dál tím víc jsou silnější nebo naopak slábnou a jich je míň. Dobrý den, to jste se trefil zrovna na náročnou otázku, protože ta čísla se někdy velmi těžko zjišťují. Některé útoky jsou úplně nedetekované a k některým číslům se ty firmy samy, které jsou terčem těch útoků, úplně hlásit nechtějí. Ale pokud bych měl říct nějakou obecnou statistiku, tak v posledních letech je to zhruba 1/3 českých firm, která byla zasažená vždycky aspoň jednou nějakým útokem a kvantifikace těch útoků vychází zhruba na 50 denně. To je docela dost, ale to jsou asi, ne všechno budou asi nějaké opravdu velmi silné útoky, někde asi někdo bude jenom si třeba něco testovat, takže to budou nějaké slabší. Ta míra těch útoků je samozřejmě různá a to, co se také projevuje v trendu, je, že postupně se ten trend odklání od takových těch masivních, opravdu na objem založených, méně sofistikovaných útoků, spíše k menšímu množství, ale o to chytřejších útoků. To jste říkal čísla tady za celý trh. Nějaké číslo za O2 z vás dostanu nebo nedostanu? Za O2 konkrétně nechci komentovat, ale ono je to někdy velmi těžko i takhle oddělovat po jednotlivých poskytovatelích. Říkal jste, že ty typy útoků jsou čím dál tím chytřejší, že jsou prostě, dejme tomu, cílenější na nějaká asi konkrétní zranitelná místa. Co to znamená chytřejší a jaké tedy typy útoků v Česku nejvíce pozorujete? Já možná začnu trošku od lesa, jako tím, že velmi krátce aspoň popíšu, jak takový útok vlastně vzniká, potom se dostaneme k tomu, jak se vlastně i v čase ta sofistikovanost vyvíjí. Takže DDoS, neboli Distributed Denial of Service, znamená to, že z různých rozptýlených, z velkého množství počítačů směřuje ten útok na nějaký konkrétní server nebo konkrétní aplikaci. Ty rozptýlené počítače zahltí ten server velkým množstvím požadavků a ve finále to způsobí jeho nedostupnost. Takže pokud k němu potom přicházíte jako běžný uživatel, tak se vám jeví ta služba e-shop, elektronické bankovnictví, webová stránka se vám jeví jako nedostupná. V prvopočátcích naprostá většina těch útoků byla vedená skutečně takovým jako masivním způsobem, takzvané ty volumetrické útoky, kdy šlo o to vygenerovat co největší objem toho škodlivého provozu a tím de facto způsobit to, že ten server, který je terčem toho útoku, je de facto nachytán, nepřipravený, není schopen na takový objem těch útočících požadavků reagovat a přestane fungovat nebo minimálně vykazuje nějaké velmi dlouhé odezvy. Ty sofistikovanější útoky už směřují k tomu, že jak se postupem času daří ty čistě objemové útoky lépe filtrovat, detekovat a následně odrážet, tak i ti útočníci hledají sofistikovanější metody, vybírají si třeba konkrétní aplikace, konkrétní porty, konkrétní způsoby volání, které posílají vůči tomu serveru a tím znesnadňují tu možnost detekce. Já možná řeknu jeden příklad. Vždycky ta ochrana proti DDoS útoku má dvě části. První je ta monitorovací funkce, to znamená, že vůbec dokážete odhalit, že k nějakému útoku došlo. A to mimochodem, ono to zní možná banálně, ale spousta těch útoků, proto i ta čísla se špatně říkají, nebyla vůbec nikdy odhalena. Ta služba je nějakou dobu nedostupná a ten provozovatel nikdy ani nepřijde, že to bylo z důvodu toho DDoSového útoku. Takže ta první část je monitorovací, jejímž chceme zjistit, že k útoku opravdu došlo. A ta druhá část je ta filtrovací, někdy se říká ta pračka internetového provozu, kdy už o útoku víme a snažíme se ten škodlivý trafik v té síti odfiltrovat. A právě ta monitorovací funkce je poměrně náročná, byť to tak na první pohled nemusí vypadat. Když dám příklad třeba naší O2 TV služby, v momentě, kdy běží nějaký zajímavý sportovní přenos, nějaký fotbalový zápas, na který chce dívat třeba několik set tisíc diváků a v průběhu 10 minut před začátkem toho zápasu ti diváci přistoupí k té službě, otevřou si O2 TV, ten příslušný program na svém počítači nebo ve svém mobilu či tabletu, tak z pohledu té sítě to může vypadat jako velmi dobře připravený DDoSový útok, protože velké množství uživatelů míří na tu službu. Takže detekovat objem a na základě toho usuzovat a zapínat nějakou ochranu je velmi komplikované. Proto i ty útočníci využívají toho, že když se soustředí na specifické funkce, specifická volání na ten server, tak ten objem často není ani vidět, není nijak anomální a o to jako náročnější je vůbec posoudit, že k nějakému útoku dochází a ten útok odrazit. Nedá se tam právě třeba v rámci České republiky usuzovat na útok třeba i podle toho, odkud ten trafik, ta návštěvnost nebo ten provoz internetový vlastně míří, protože asi v tom příkladu, který jste říkal s O2 TV, tak tam drtivá většina těch uživatelů bude z České republiky. V případě toho distribuovaného útoku to naopak asi může být úplně z nějakých jiných zemí, kromě Česka. Jasně. Zase podle statistik my vidíme, že nejčastější zdroje těch útoků na ty cíle v České republice jsou jednak teda přímo z České republiky, pak na druhém místě Velká Británie, potom Čína a Německo, všechny zhruba stejným dílem, byť v tom pořadí, které jsem zmiňoval. Aha, takže z České republiky opravdu přichází nejvíc těch útoků? Přichází něco přes 1/4 těch útoků, jde skutečně z České republiky. Jinak ta otázka byla správná v tom smyslu, že ty obranné mechanismy se skutečně učí. Učí se i ve smyslu, odkud ty útoky přichází, jak jsou strukturované, spoustu různých parametrů. Dneska se hodně využívá umělá inteligence a strojové učení k tomu, aby se de facto ten obranný prostředek naučil tomu, co je normální chování, jak vypadá normální struktura toho internetového provozu, síťového provozu, který směřuje na ten daný server. A čím lépe rozumí tomu, co je normální chování, tím přesněji dokáže identifikovat, kde přišla nějaká anomálie a kdy se pravděpodobně už může jednat o útok. Na jakou tedy část infrastruktury nebo kam dneska ty útoky nejčastěji míří? Vy jste říkal, že už ten útok brutální silou nebo tou prostou silou, který třeba míří přímo na ten webový server, že dneska už není tolik tedy jaksi populární mezi útočníky. Já si pamatuju velký útok na servery služby Dyn, který mířil na DNS servery. To je opravdu taková páteř internetu, která říká vlastně vůbec, jak překládat ta jména, která třeba píšeme do prohlížeče na ty IP adresy a podobně. Jsou třeba tohleto častější útoky nebo míří opravdu na nějakou skrytější část infrastruktury, kterou normální uživatel vlastně ani netuší, že používá? Takhle typicky ty útoky stále míří na ty webové servery. Pořád je to v těch statistikách, takže většina těch útoků je toho jako masového volumetrického charakteru. Spíš se diferencují v tom, že je za nimi vidět lepší znalost těch konkrétních funkcí, portů, aplikací, které na tom serveru jsou. Zatímco v minulosti ty útoky byly skutečně brutální v tom, že posílali naprosto nesmyslné požadavky jenom na tu konkrétní adresu a ten server byl zaneprázdněn jenom tím, jak odpovídal chybovými zprávami na to, že tento požadavek nedovedu vyřídit, zjednodušeně řečeno, tak dneska se už objevuje větší znalost těch služeb, které na těch webových serverech běží a tím pádem je možné i s menším objemem dosáhnout ničivějšího efektu, řekněme. Vy jste na začátku říkal, že ty distribuované útoky míří z celé řady počítačů třeba připojených k internetu, ale dneska už to nejsou jenom počítače. Dneska už se k internetu připojuje celá řada dalších zařízení od různých chytrých měřáků přes chytré televize a prostě spoustu elektroniky, která dřív ještě k internetu připojená nebyla. A pokud vím, právě i tohle jsou často jaksi loutky, které používají útočníci k těm velkým útokům. Máte podobné zkušenosti? Jasně, jak se rozšiřuje ta škála těch chytrých zařízení, tak se samozřejmě rozšiřuje množina těch potenciálních útočících zneužitelných zařízení pro ten dosový útok, ten takzvaný botnet, to znamená ta jakoby škodlivá síť zařízení, která aniž by o tom ti jejich uživatelé věděli, tak vlastně slouží k tomu vlastnímu útoku. Ten celý princip, to, co je jako nebezpečné a to riziko, které je spojeno s těmi dosovými útoky, je, že útočíte na servery typicky firem nebo nějakých organizací politických a podobně, které jsou relativně dobře chráněné, protože ta instituce má nějakou úroveň zabezpečení své vlastní infrastruktury, ale útočíte se zařízení, která jsou typicky privátní, to znamená u soukromých uživatelů, ať už to jsou počítače nebo ty chytré ledničky, jak říkáte, a ta typicky právě chráněná vůbec nejsou, protože tomu privátnímu uživateli to samo o sobě za tu ochranu nestojí a on sám si ani neuvědomuje, že se může stát jedním z mnoha útočníků v rámci toho botnetu. A tahle ta nevyváženost, že útočíte jako z té masy zařízení, která de facto nikdy pořádně chráněna nebudou, na jedno místo, které byť chráněné je, tak ale čelí obrovskému náporu, tak to právě činí z toho DOSového útoku jedno z těch větších rizik jako v rámci celé cyber security oblasti. Co se s tím dá dělat? Říkáte, že uživatelé to vlastně velmi často ani nezajímá, možná si ani to nebezpečí neuvědomují, že právě jejich chytrá lednička, když se budu držet tohohle příkladu, může být součástí nějakého DDoS útoku. Výrobci asi také úplně na to tolik nedbají. Co se s tím tedy dá dělat, aby tohle nebezpečí do budoucna nebylo čím dál tím větší? Tak teď bych se možná pouštěl do nějakých spekulací, že tady asi je možné uvažovat o nějaké standardizaci, o principu, který možná odpovídá něčemu, jako je v oblasti havarijního pojištění povinné ručení. Ale to, co je de facto dneska jedna z těch nejúčinnějších ochran a má smysl i pro toho, kdo mohl být potenciálně terčem toho útoku, se ptát a zjišťovat si, je vlastně ochrana na úrovni poskytovatele internetového připojení. Ten útok vždycky přichází z toho internetového prostředí, musí se zvenku dostat na server, na který útočí, a pokud ho ten poskytovatel internetové konektivity vůbec nevpustí na ten server, tak to je de facto ta nejúčinnější ochrana. Tady obecně asi se dá říct, že ti větší poskytovatelé, kteří mají jednak větší zkušenost, investují do těch sítí větší prostředky, tak mohou v tomhletom poskytovat robustnější ochranu a účinnější, zatímco ti menší poskytovatelé z části nemají ty znalosti, z části do toho nedokážou investovat ty prostředky. A také je pravda to, že v momentě, kdy máte větší objem těch zařízení v té síti, větší objem linek, větší objem provozu, tak se i dá efektivněji ta ochrana dělat, umí se ty algoritmy na základě umělé inteligence strojového učení lépe učit a jsou potom efektivnější. V České republice, když jsme už tedy u tohoto tématu, funguje takzvaný projekt Phoenix. O2 je členem, pokud si dobře pamatuju. Ten právě má pomoci koordinovat jednotlivé poskytovatele připojení, všechny velké vlastně firmy tady téměř, které tady jsou, a má právě pomáhat při případě nějakého velkého třeba DDoS útoku. Jak ten projekt funguje a jak tam vlastně O2 funguje v rámci tohoto projektu a jsme díky němu opravdu bezpečnější před těmi velkými útoky? Bezpečnější určitě jsme. Princip toho projektu Phoenix je, že vzniká vlastně kolem peeringového uzlu Nix.cz, což je místo, kde si jednotliví poskytovatelé internetového provozu právě ten provoz vyměňují mezi sebou. Takže přesně to místo, kde se dá efektivně zajistit, aby už do těch dalších sítí ten případný škodlivý trafik nešel. A dává smysl, aby všichni, kteří jsou na tom internetovém peeringovém uzlu sdruženi, tak aby využívali podobné způsoby ochrany a tím pádem se i vzájemně respektovali, respektive neohrožovali tím, že budou vpouštět ten škodlivý provoz do sítí těch druhých. Jde o sdílení jednak metodiky, to znamená toho, jak se dá účinně chránit, a ono to někdy není až tak složité na realizaci, někdy stačí poměrně jednoduché konfigurace, jenom ten poskytovatel se musí být vědom toho, co je potřeba v té síti zabezpečit. A zároveň si mezi sebou vyměňují zkušenosti a data z těch útoků, které se již podařilo detekovat a nějakým způsobem odvrátit. Pokud jsem se dobře díval do statistik, tak v loňském roce největší zaznamenaný DDoS útok měl sílu 1,7 terabitů za vteřinu. To je neskutečně velký tok dat. Jak se vůbec dá něčemu podobnému třeba právě na úrovni poskytovatele připojení ubránit? 1,7 terabitu to už je hodně extrémní, ty průměrné útoky jsou někde nad 1 gigabit za sekundu v tom celkovém datovém toku, které vygenerují. Na úrovni poskytovatele internetu je ta ochrana spočívá v tom, že přes tu síť poskytovatele veškerý ten trafik musí projít a ten poskytovatel tím pádem má nejlepší prostředky, nástroje, příležitost k tomu, aby ho odrazil nebo nejprve detekoval a potom odrazil ještě dřív, než dosáhne toho cíle. To znamená, ty monitorovací detekční algoritmy, to, jakým způsobem třeba chrání ty své jednotlivé koncové zákazníky tím, že nevpouští ten trafik napřímo na ty citlivé adresy, které je potřeba chránit, tak to jsou de facto prostředky, které má v ruce jenom ten poskytovatel konektivity. Mm-hmm. Takové opatření, nebo taková opatření určitě nejsou vůbec levná. To asi neznamená to, že to funguje nějak automaticky, musíte na to mít nějaký specializovaný hardware a podobně. Je to tak? Když jdete nad tu vrstvu věcí, které se skutečně dají zajistit poměrně jednoduchou konfigurací, jenom je potřeba mít tu znalost, tak potom nad tím nastupují sofistikovanější řešení, která zahrnují jednak tu detekci a potom to vlastní praní škodlivého provozu. Existují k tomu jak softwarová, tak hardwarová řešení. Ta hardwarová mohou být výkonnější, co se týče zvládnutí v čase toho příslušného datového toku. Softwarová jsou někdy poměrně chytrá cloudová řešení toho typu, že ten trafik vlastně neprochází přímo na ty cílové servery těch jednotlivých zákazníků toho daného poskytovatele, ale prochází přes, někdy se říká tzv. Scrubbing centrum, které pomáhá potom odstraňovat ten škodlivý obsah z toho trafiku a tím zajišťuje, že se vlastně ten útok vůbec k tomu cíli nedostane. Jsou právě cloudové technologie jednou z možných obran třeba pro uživatele nebo pro firmy? To znamená, ať už tedy teď, jak mluvíte o těch scrubbingových centrech, anebo to, že když si umístím svá data někam do cloudu, do nějaké cloudové služby, nebo když využívám třeba výpočetní výkon právě nějaké cloudové služby, tak vlastně jsem před tím případným DDoS útokem lépe chráněn? Funguje to takhle? To riziko se určitě výrazně snižuje. Je to z toho důvodu, že ten provozovatel těch cloudových služeb velmi pravděpodobně je už větší firma, která má zkušenosti s tou ochranou, spojuje dohromady typicky služby providera té infrastruktury a toho vlastního cloudu. A když to porovnáte s tím, že provozujete třeba nějakou menší střední firmu, jaká může být ochrana vaší vlastní kanceláře a vašich serverů na tom perimetru té vnitřní počítačové sítě ve srovnání třeba s tím, když si to umístíte někam do Google nebo do Microsoftu, tak ty prostředky, které ty velké korporace do toho investují, jsou naprosto nesrovnatelné a tím pádem i ta bezpečnost je úplně jiná. Mluvíme tady pořád o tom, že objem útoků roste, že jsou čím dál tím chytřejší. Vím, že na internetu existují různé firmy, které nabízejí vlastně vytvoření DDoS útoků na klíč. Jak tedy složité dneska vůbec je si objednat takovýto DDoS útok? Je to jedna z nejjednodušších věcí, co dokážete na internetu udělat. To znamená, existují na to služby, servery, kde za pár stovek korun skutečně se dá jako naklikat zadání, označíte tam ten cíl toho útoku přes nějakou kryptoměnu, ideálně zaplatíte tomu organizátorovi, jehož identitu se pořádně nikdy nedozvíte a on už je napojený na typicky několik těch botnet škodlivých sítí, ze kterých ten útok potom směřuje. Je to velmi jednoduchá věc, my i v rámci jako různých tady našich vlastních penetračních testů a tak jsme se s těmi cestami seznamovali a sami si je zkoušeli a já jsem byl osobně překvapen, jak je to jednoduché. Musíme říct samozřejmě, že to objednání není legální, nebo ten útok samozřejmě není legální, ale já bych to pro jistotu jenom tady zopakoval, abychom teď tady nevytvořili nějaké zdání, že je to jenom legrace a každý si to může vyzkoušet. Jak je potom složité třeba vypátrat pachatele? Jaké zkušenosti s tím máte v O2? Spolupracovali jste třeba s policií někdy nebo s nějakými bezpečnostními složkami cizích států na pátrání po nějakých pachatelích velkých DDoS útoků? A jak to dopadlo? Data nemohu moc odkrývat, ale my samozřejmě s policií spolupracujeme. Obecně u těch DDoSových útoků ale platí, že je velmi těžké toho útočníka vypátrat. A tím, že on obvykle bývá ještě oddělený od toho vlastního zadavatele, tak jako najít přes nějaké motivy toho konkrétního objednatele je prakticky nemožné. Policie několika zemí na konci loňského roku uspořádala takovou velkou akci právě na některé velké provozovatele těch služeb, kde si člověk může pronajmout vlastně DDoS útok. Asi 15 z nich zavřela. Zaznamenali jste třeba nějakou velkou změnu v tom, že poklesl počet útoků někdy třeba na začátku roku letošního nebo na konci minulého? My vidíme obecně v tom trendu teď v posledním roce drobný pokles. Nedovedu komentovat, jak to souvisí tady s tím zásahem. Jinak to jít proti těm botnetům, proti těm sítím je asi nejúčinnější metoda, protože vám se, jak jsme se už bavili, nepodaří dostat se k tomu konkrétnímu zadavateli, ale můžete to minimálně stížit tím, že redukujete ten počet těch škodlivých prostředků, které v té síti jsou. Takže trendy ve snižování těch útoků vidíme. Naproti tomu, jak jsme se už bavili, vidíme také rostoucí sofistikovanost. To znamená, ta jakoby celková ničivá síla těch útoků podle mě zatím příliš oslabená nebyla. Tak uvidíme, třeba se podaří nějaká další velká mezinárodní spolupráce a nějaké další botnety nebo tyhle ty firmy, které zprostředkovávají útoky, zase skončí. Ale je pravda, že asi není úplně složité, aby se zase nevynořila někde nějaká další firma. Je to asi takový věčný boj. Tady jde o to, že v principu, jak to bývá u té kybernetické bezpečnosti, ta typická obrana spočívá v tom, že ty firmy, které produkují softwarové, hardwarové prostředky na ochranu, tak jsou vždycky o nějaký krok za tím útočníkem. Ten útočník vymyslí nový typ útoku, nový typ škodlivého softwaru a ta firma, která proti tomu se snaží zajišťovat ochranu, detekuje tu signaturu, nějaký pattern, způsob chování a na základě toho připraví tu obranu. Takže vždycky následuje o nějaký krok za. V loňském roce se objevily první vlaštovky řešení úplně jiného typu, které na základě využití zase strojového učení a umělé inteligence se v podstatě k tomu staví obráceně. To znamená, není to tak, že já se snažím rozpoznat, co je to škodlivé chování a tomu následně zamezit, ale obráceně se snažím pochopit, co je to správné chování. Takže typicky potom v té síti, ať už na úrovni podnikové sítě nebo i té internetové sítě, je možné nastavit to, že základní pravidlo je, žádný trafik není povolen, protože je principiálně škodlivý a ten algoritmus dovede dostatečně přesně poznat všechny ty správné věci, které může pustit a tím pádem účinněji chránit. Tohle zdaleka není ještě samozřejmost, jsou to nějaké první pokusy v laboratořích, ale pokud by se podařilo tímhletím směrem to řešení rozvíjet, tak může významně změnit naši obranyschopnost proti hrozbám v oblasti kybernetické bezpečnosti. To vypadá docela zajímavě, uvidíme, až ty technologie opravdu budou nasazeny do praxe. Česká republika zažila poslední takový opravdu veliký DDoS útok v roce 2013. Tehdy útočníci cílili na banky, na mobilní operátory, na média také, na celou řadu velkých cílů. Od té doby, pokud vím, nic takhle velkého, co by doputovalo až na ty opravdu veřejné služby a velmi výrazně třeba je omezilo, tak jsem v České republice nezaznamenal. Znamená to podle vás, že tedy se už z toho útoku nějakým způsobem poučila česká internetová, nechci říct veřejnost, ale spíš poskytovatele připojení? Určitě. My tam vidíme velký posun od té doby v tom, jak jsou připraveni jednotliví poskytovatelé internetu, ale zároveň vidíme posun i v tom, jak to nebezpečí a riziko vnímají ti zákazníci, potenciální terče toho dosového útoku, protože zase u toho útoku velká nevyváženost je mezi tím, jak levně ho dokážete objednat a jak náročná je ta ochrana. Takže spousta firem v diskuzích o tom, jestli by měli investovat do ochrany proti dosovými útoky, před dosovými útoky, tak samozřejmě zvažuje ty investice a obrací každou korunu. Dneska ta míra uvědomění je už někde jinde a ty největší potenciální terče, ti zákazníci, už dovedou de facto správně vyhodnotit v nějaké analýze rizik, kolik je může stát, řekněme, minuta toho, že je nedostupný e-shop, že ta služba nefunguje, že nefunguje informační stránka, je s tím spojené nějaké reputační riziko a podobně. A na základě toho už proběhla řada implementací různých sofistikovaných ochranných mechanismů i nad úrovní té základní ochrany z titulu poskytovatele internetu. A tohle všechno dohromady společně s lepší koordinací těch poskytovatelů i v rámci toho projektu Fénix určitě přispívá k tomu, že se tolik útoků a v takové síle už neobjevuje. Budeme si přát, aby tomu do budoucna nebylo jinak, aby těch útoků samozřejmě spíš ubývalo, než přibývalo, byť to zatím vypadá jenom jako takové zbožné přání. Děkuju za rozhovor. Tolik tedy Jan Hruška, technický ředitel firmy O2. Díky a zase někdy nashledanou. Díky, nashledanou.